Hledáš-li svoji cestu, můžeš se inspirovat mými kartami. Jsou k dostání na The Game Crafter. A není důvod, proč by člověk nemohl rozšířit svou sbírku karet o jeden nebo dva balíčky. A pokud si myslíš, že život není jenom o světle, ale je to také o sbírání zkušeností ve tmě tmoucí, jsou tu i mé příběhy, kde hrdinové prochází útrapami. Knihy jsou k dostání na Amazonu. Budu rád, pokud se mezi vámi najde někdo, kdo si pořídí ať už karty nebo knihy pro své potěšení. Ahoj, tady je Radžníš. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu na měsíc červen. Tady, v Siderickém kompasu, bych chtěl popřát těm býkům a těm blížencům, kteří v červnu slaví narozeniny. A pokud by to někomu připadalo divné, tak nezapomeňte, že Siderický kompas je podle siderické astrologie, tedy ne podle té klasické. Znamení jsou tady dělena časově jinak. A součástí tohoto videa je i seznam znamení s daty, takže se můžete lehce zorientovat, nebo popisku videa je odkaz na kalkulátor siderického inekválního zvěrokruhu, kam můžete zadat své údaje a můžete si zjistit, jaké znamení jste. Stejně jako vždy, i teď budu tahat kartičku z Andělů hvězdného Avalonu. Tyto karty jsou k dostání na The Game Crafter, pokud byste někdo chtěl, odkaz je taktéž v popisku videa. A vytáhnu tady jednu kartu, která je společná pro všechna znamení tento měsíc, tedy jaké téma nám vlastně dají. No a pak se uvidí, co k tomu ještě poví karty v jednotlivých čteních. Tak. Tahle mi zůstala v ruce. Okavěl. Takže okavěl. Můžete se na něj podívat. Já se tady na něj naladím. Správné načasování iniciace. Požádej o vyjevení skutečné pravdy. Je čas transformovat destruktivní návyky. Bojíš se jenom uškodit své zdánlivé velikosti. Vyhýbáš se zodpovědnosti. Odevzdej vše. Teprve když vše odevzdáš, vynoří se tvé autentické já, tvá nová vibrace. No, já mám okavěla hodně spojeného s ego aspekty, které vlastně rozpouštíme. Protože tady máme tu informaci, bojíš se uškodit a své zdánlivé velikosti. A je to jako kdybychom jednou částí své osobnosti na něčem pili, co nám vlastně nepatří nebo co není pro nás tak důležité. Kupříkladu značka, na které lpíme. A nebo zlozvyk, na kterém lpíme. A my jsme přesvědčeni, že ten zlozvyk, ta značka, cokoliv jiného, je součástí nás. A okavěl vlastně ukazuje na to, že v tom červnu s tím budeme mít co dočinění, budeme s tím nějakým způsobem konfrontováni a to povětšinou někým zvnějšku, kdo se pokusí strhnout z nás tu masku. A když budeme mít ve vědomí, že nám to ve skutečnosti nepatří, tak dobrý, nebude nás to tolik bolet, jako když to budeme mermomocí obhajovat. Tak a uvidíme v těch jednotlivých výkladech, jestli tam něco vyvstane k tomuhle tématu. Jo, jestli tam něco vyplyne z těch karet.
Teď mi chodí, jestli bych k tomu neměl vytáhnout vždycky pro každé to znamení jednu kartu ze symbolonu. Uvidím ještě, jak mi to přijde, neslibuju. A jinak použiju k výkladu tarot pana Rohlíčka. No, chodí mi, pokud by někdo z vás potřeboval zkonzultovat své věci se mnou, nezapomínejte, že je tu k dispozici stále RP pohotovost. Stačí si objednat na mých webových stránkách, zarezervovat si termín a pohotovost probíhá úterý, středy a čtvrtky. Jinak k dispozici jsou samozřejmě videovýklady a teda na mých webových stránkách. No, já myslím, že takhle to můžu nechat a můžu jít vykládat, co říkáte. Tak jdeme na to. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho čtení. Já si tu zamíchám kartičky a podíváme se na to, co vám vinšují pro ten červen. Jaký chyták tam je na vás přichystaný. No. Je tady hodně, ale hodně duchovních karet. Máme tady velekněžku, velekněze mága. A tady mi skoro přijde, že vy byste se tu chtěli něčemu zavázat. Zavázat nějaké cestě, zavázat nějakému poslání, zavázat se nějakému tajnému vědění. A je tady ještě cítit, že to, proč to chcete udělat, je, že se chcete vyrovnat s nějakou velkou ztrátou ve vašem životě. Je tady možná důležité přijmout fakt, že i ztráty jsou určitým druhem ochrany, která nám je dána, že vlastně nám z hůry berou to, co už pro nás, pro náš vývoj není důležité, není podstatné a tím je nastolována určitá rovnováha. A zároveň je tady cítit i vyrovnání nějakých dluhů, ať už karmických, nebo skutečných finančních dluhů. Je vidět, že je potřeba nastolit rovnováhu ve vašem životě. Proto muselo něco skončit. Pak je tady ještě jedna věc, a to, abyste si dávali pozor při nakládání s financemi. Měli byste je mít pevně ve svých rukou, a zároveň se tady ukazuje na nějaké možnosti půjček, na něco velmi svůdného, na rychlé získání peněz. A to může být nějaká vaše falešná představa, protože já tam cítím potom ty důsledky. Takže pozor i na zavázání se do nevýhodných smluv. Jinak mi přijde, že i to zavázání se duchovní cestě může být pro vás vlastně takovým chytákem, jo, že to teď není důležitý se něčemu zavazovat. Něčemu nebo někomu, někoho si stavit na piedestal a podobně. Tak, co symbolon? Co symbolon? No, tady máme krále svrženého strůnu, tak si to pojďme přečíst. Pád. Padl jsi a neumíš to ani pochopit, ani se s tím smířit. Netušíš, že ke zradě došlo z vyššího pověření a činíš odpovědnými všechny ostatní. Obvinuješ je z věrolomnosti, ze lži, z podvodů. A samozřejmě navíc zneužíváš na svou omluvu další osoby, které pouze plnily své povinnosti, poslání a zadaný úkol. Falešný guru, falešný učitel. Pád byl oprávněný a měl posloužit vyšším cílům. Měl bys tuto skutečnost přijmout, i když to zraní tvé ego.
Jako cesta k vyřešení problému tu je. Jednou budeš muset během své cesty opustit svůj trůn a těžce vybudované království. Zadáním tvého úkolu je najít v sobě šaška. To se ti však může povést jen tehdy, když jsi připraven dobrovolně zbalit svůj uzlíček, osvobodit se od těžké koruny na hlavě a na jistý čas odejít. A jako výsledek cesty? Nakonec jsi uvědomil, že jsi také jedním z bláznů a dokážeš nejen lépe posoudit svou roli, ale také ji naplnit. Čím více se stáváš šaškem, tím méně se ztotožňuješ s rolí krále. A mně chodí říct, že to zavázat se, o kterém jsem tady hovořil, je spojené se získáním nějaké vážnosti nebo s něčím takovým. A když se později vyjeví, že něco bylo falešné, tak to můžu obvinit, ale to mě vlastně nevyjímá z toho, z té odpovědnosti, že jsem chtěl být nějakým způsobem vážený. Takže klíčem je také schopnost zasmát se sobě a zasmát se celé té situaci a nikoho z ničeho neobvinovat. No, já bych řekl, že to máte docela jako těžký úkol a okavěl vám pomůže v danou chvilku, poťuká vám na rameno a řekne, hej, teď se to týká právě tebe, dávej pozor. Tak uvidíte, jak se vám to rozkryje v tom červnu. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.